Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lilia Kousnout-Dinová. Já se omlouvám trošku, řekl jsem správně vaše jméno, ctěné Kousnout-Dinová? No paradoxně ano, jo, naprosto perfektní, ono tam, děkuji. Jako ono to je jednoduchý jméno Kousnout-Dinová, ale jak je tam to H, tak to stěžuje v rámci češtiny tu výslovnost, abych ho vyslovil, Kousnout-Dinová. Tatarská babička, francouzská transkripce, tak ono to... Tatarská babička, to je zajímavý, to byly vaši rodiče, babička, prarodiče. Příjmení mám po babičce, po mamince, velmi se toho vážím, že jsem to zvěděla takhle přes ty maminky. Kousnout-Dinová, že máte i to český zakončení? Ne, to tam všichni dávají tak jako automaticky. Vy jste měla Kousnout-Din. Dinová, ne, no, nová, to samozřejmě... No ne, ale tak to původní jméno bylo to, bez toho ová, ne? No, Tatarstán je součástí Ruské federace, takže tam to ová taky. Tam je to taky? Mm-hmm. Jo, já to tam tak neznám. No, to máte štěstí. To já vím, Čili tam bylo vždycky to Kousnout-Dinová. No, ale měli bychom si říct, tak vy jste absolvovala ohromně jaksi studijní kariéru v Oxfordu a London School of Economics a teďko, čemu se věnujete teď? To mě zaujalo. Jak bychom to řekli přesně, a to nechci říkat za vás, tak kdybyste to definovala vy. Tak teď se věnuju hlavně jako dětem. No samozřejmě, jednomu, druhému, přípravě. Ano, ano. Ale je tomu staršímu. Hodně mě teď aktuálně zajímají přechodové rituály. Přechodové rituály. Přechodové rituály, zkoušky dospělosti. A jinak mnoho let už se zajímám takzvanou ženskou problematikou. Ženskou, no tak to máme společně. Porody. Vy děláte porody. Taky. No, ale vy sama říkáte, že jste jaksi příznivcem polyamorie. Příznivcem ne, spíš jsem příznivcem tomu, ať se každý dělá, co chce, pokud ne, já to neobližuje. Taky, taky právě, no. A tady je to v tomhle hrozně zamrzlý, jako. To bych řekla, že zrovna Česká republika v tom zamrzla, ale vůbec není. No, akorát, že jestli se tomu říká jako nevěra ve chvíli, kdy je to tajný, že jo, k čemuž se přiznává poměrně dost značné procento populace. Jo, to anonymně se přiznávají, ano. Takhle, přiznává se daleko víc, myslím, mužů než žen, což je zajímavý, protože s kým pak jsou ty muži nevěrní, že jo? Dobrá otázka, taky mě to vždycky zajímalo. No, já jsem říkal, to jsou sami se sebou, nebo co? Ale, no ne, ale tak to mě přijde takový zkostnatělý, že jo, protože ona otázka je i ta monogamie, já nevím, jestli je to přirozený pro muže vůbec. Údajně moc není. Ani že ne, že já jsem právě chtěl slyšet od někoho, kdo se tomu věnoval odborně, já myslím, že je to taková trápeníčko. A nevím, jestli je to trápeníčko. No je to proti přírodě, ne? Nějakou dobu věřím, že dokáže pár vydržet v monogamním svazku. Nějakou dobu určitě. Upřímně, šťastnej, hluboce, krásně. Ne, to určitě nějakou dobu. Jakou dobu myslíte asi, že to tak může vydržet? 10 let? 15 možná? 10-15 let? Já myslím, že jo. Jo, to jsou držáci. Ale já myslím, že někdo třeba je celý život. A pro jo, to upřímně někdo, tomu věřím. Jo, někdo, ale... Když se do toho lidi nutí, protože musí, potom podvádějí, je to tajný, potom se to jako odhalí, je z toho velká tragédie. To mi přijde úplně zbytečný. Já myslím, že kdyby jsme byli trošku víc nastavení vůči tomu jako pravdivá komunikace a pojďme se o tom bavit, víme, že se to děje, tak by jsme mohli ale zdravější, šťastnější společnost. Ale promiňte, no ale jak by se ta komunikace jako měla odehrát, když si to představím, že přijdu domů a řeknu dneska parání den. To ne, samozřejmě. Potkal se Blanku čoveče. Ale určitě myslím, že to ocení víc, než když to neřeknete. A dozví se to po 5 letech takhle, od Lenky. Takhle, to zkusíte jenom jednou, jestli to funguje. To záleží opravdu na partnerovi, jak si to nastavíte. No, jsou páry, které v tom fungují delší dobu, ale zase jako hezky se rozejít. Ve chvíli, kdy se ještě nic hrozného nestalo, si myslím, že je taky mnohem lepší. Ne, to určitě. Než potom ve zlým, potom, co se tam odehrálo šíleně dramatu. Ne, to já vůbec o tom nepochybuji. Já jsem tomu naprosto otevřený a právě z toho sevření, v tom krunýři té monogamie, pak vznikají ty konflikty a hádky, tak by bylo lepší, jako když to řeknu lidově, dát chlapům volno trošku, ať se vylítají a... Proč jenom chlapům? No tak já myslím, že chlap to má v sobě přirození, než žena, ne? Myslíte? No, on je tak určený k tomu se reprodukovat, pak zhasne, že jo?
se, že od určitého věku žena má větší kapacitu, dejme tomu, než většina mužů v její věkové kategorii, co má potom dělat. Jak kapacitu? No, se to dokáže víckrát více užít, že jo, ty muži potom nejsou tak výkonní, už nemají no, ten tak, elán na to vitalitu, to je... No tak to záleží smutný. Taky, jak je pěstovaný, kvalita zdej stravy. Dost mrkve, to je mrkve. Jasný. Ta mrkev možná naopak je tlumidlo, ale druhá věc je, no tak to se musí hledat, ta rovnováha samozřejmě, aby to nebylo jenom pro jedny, ale že ta žena má větší kapacitu, no tak to by byla příležitost právě pro víc mužů, že jo? Mm-hmm. Ano, polyandrie se tomu říká, že ve chvíli, kdy je to uznané a jaksi jo. Uznané zákonem no, tradici. Ten trend, že by to někde bylo uznaný, je malý jako. V Butánu třeba, že jo, Bután. Tam to mají velmi pestré, tam mají vlastně polygamy a polyandry legalizovanou na obě strany, což jo. Si myslím, že je výjimka. Vy taky říkáte, že jste kněžka. Ano. V jakém slova smyslu? Jako taková ta pohanská... No, pohanská knižka. Já jsem se chtěla vdávat poprvé a šli jsme do kostela. Mm-hmm. Tam nám řekli, že nejsme křtěný, ale za jistý příspěvek by nás stejně vodali. Tak to jsme řekli, že úplně asi není cesta, jak bychom chtěli kupovat si, jak si požehnání. No potom na úřadě to bylo takový prázdný, že jo, člověk odříká jako papoušek to, co paní přečte z papíru. Aha. A mně to nějak nestačilo, tak jsem začala hledat, co by mohla být nějaká forma, kde bude hloubka, kde já budu mít pocit, že se vlastně něco odehrálo, že jsme tam dostali fakt jako požehnání, oporu, kde by byly rodiče nějak zaangažovaný a podobně hezky. Tak vlastně jsem narazila na to, že v Anglii už jsou tady zavedené docela dlouho jaksi alternativní formy rituální svatby a to mě přišlo velmi zajímavý. Vy jste, váš první partner byl vlastně voják, že jo? Nebo je? Druhej. Váš... Druhý? Mm-hmm, už není, byl důstojník britské armády, ano. No, takhle, není důstojník už, aby to nevypadalo, že... Už odešel v ránku kapitána, teď dělá stabilizaci po stáleční zóně. Ale není u armády jako... Už není. Ne, aby to nebylo, co mě zůstalo. No. Ne, byl v Afghánistánu, já jsem ho byla navštěvovat jedno v Kábulu, bylo to velmi zajímavý. A to byl váš druhý partner? No, to byl, ano. A první byl? Otec mého syna. Kriminální právník. Já jsem se, ale když jste řekla to kriminální. Ne, já jsem se, ale že řeknete šťastně kriminální. Doufám, že zůstane tím kriminálním právníkem. Kriminální právník. Uh-huh. Na třetí je Karel Janeček. Uh-huh. Pozdravujte ho. Dobře. No. Vy údajně nějak proti korupci bojujete spolu. No, my se známe, dobře. No. Jo, tak to je velmi hezké. Jste s ním šťastná? Já myslím... Stačí. No, ale tak já myslím, že máte nějaký takový progresivní recept, já vždycky čekám zásadní a bombastický objevy, tak to nejsou, že jo? Ne. Není. Já myslím, že to je to všechno ve finále velmi jednoduché. Jo. Víte co, já jsem teď v tomhle měsíci dva no, týdny chodila po sahaře, bosky, jedli jsme z takových těch kovových, prostě plechových těch, no, dívali jsme se do očí, nebyly tam ty mobily, že jo, západ slunce, pardon, svět slunce. Pardon, vy jste se dívali do očí s Karlem? Ne, s různýma lidma, to je jedno. No, jako. To je jedno. Prostě lidská komunikace, taková ta opravdová. A že tak ráda na Saharu zrovna? Nevím, nějak mě to lákalo. Jo. Ticho, čistota, ticho, nic tam není. Jsem se chtěla fakt odpočinout ode od všeho. Úplně ode všeho. 3 dny jsem byla dokonce sama. To jsem měla takovou jako 3 dny? Tři dny, že každý šel sám se prostě posadit pod strom a tak jako chvíli zapřemýšlet nad svým životem. A k čemu jste dospěla? Víte co, mám popsaný celý deník. Mám jako spoustu pracovních plánů. A jo? Spoustu věcí bych řekla, že mám v té hlavě fakt jako pročištěných. Doporučovala bych to. Ne, pravidelně, jednou za pár let se takhle fakt vypnout někde. No vypnout tichu. Jo, ale já myslím, si myslíte, jestli je důležitá ta Sahara. A to si myslím, že to se si každý vybere dělám, svůj terén. Jako. Já to dělám asi 60 kráků od Prahy, no. No, proč ne? Tak to zase ne. Ta Sahara je krásná, tam máte hvězdy, jako tady v Praze. Já mám tam taky. No, to byste koukala. Úplnou tmu a takhle tu kopuli. Já tam mám úplnou tmu a tmu. No tak to máte dobrý, kde to máte? Vás tam vezmu někdy, já vás tak tam to se těším. No, můžeme si tam udělat soustředění. Super, a kde? To budete koukat, tam je úplná tma, úplný ticho. Tak to zní krásně, to nepotřebujete Saharu, to chápu. No vůbec. Všude zeleň, ptáci, všechno vzácný druhy, já mezi nimi. Všechny chráněný. My jsme tam všichni chráněný. To je nádhera. A za hodinu od Prahy jste tam. To zní naprosto. No, úžasně. Parádně. A má to všechny tyhle ty nedostatkové komodity. Ticho, tmu. Komunitu? No komunitu tam začínám budovat, proto bych začal s váma. Rozumím. Já tam nemám žádnou kněžku.
To je určitě škoda. Tam by měl byste tam nějakou pozvat. Já bych tam potřeboval, pardon, takhle, kdybyste tam byla, jako když nejste na svatbě, tak něco jako kněžka děláte? Třeba, že byste mi udělala jenom oheň, běžnej táborák? Pohřeb? Pohřeb. To bych ještě nedělal, ale nemyslel jsem třeba, že bychom si udělali jenom oheň s kytarou nebo určitě, tak. Určitě, to jsme to kněžky taky dělají? Jo, proč jo? Ne? A vy byste mě vedla nějakou meditaci? Můžem. Určitě udělat nějakou meditaci, šamanský rituál. Šamanský rituál, no. Jak dlouho trvá takový šamanský? Záleží. Od 10 minut, záleží. Tak do 10 hodin, vyberte si to, to nastavíme. No, to jsou nechal. Takový, co trvají 10 let, že jo, co dělají tam nedělal, ty Amazony a ten. Já myslím, že stačí na jednu noc, jako. Jo. Takový akorát rituál, ne? No 10 let nebudem dělat rituál, jako. Já jsem to neskoušela, ale. My jsme ani nepoznali, kdy skončil, že jo. Ale a to se dá jaksi u vás objednat? Já na to teď nemám čas. Ne, nemyslím proto teď. Proto jsem vycvičila ty stovky kněžek v České republice. Jsou tady kněžky na to, jo? Jsou. V České republice, na Slovensku. No dobře, a jak... spousta dalších zajímavých. A jak bych to měl udělat, aby bylo jasný, že tomu trošku rozumím, abych nevypadal jako nějaký idiot, který si zve holku někam. No. Aby bylo jasný, že mi jde o to tam mít kněžku. Se směr. Já nevím. Musel byste tam mít nějaký záměr. Ne, proč jak bych to měl formulovat? No a co byste vlastně po ní chtěl? Ale co vám to teď říkám? Aby vám zpíval. A proč na to nepozvete nějakého skauta? Na a já kněžka? Nechci skauta, hele. Ale ty zpívat dobře u ohně. Pojďme chytat ryby, Jardo. To mě vůbec ne... Já chci kněžku. S tím, že si uděláme meditativní noc, aby jsme se tak úplně jako nějak uvolnili od všeho. Tak myslím, a budeme se koukat do očí, mobily vyhodíme. Já myslím, že to nepotřebujete kněžku. No a tak co? Manželku. Manželkou to děláme furt, my jsme no, s toho utáhli. Tak to je ono. Si furt koukáme do očí už 25 let. No vidíte, tak kněžku pozvete, až budete potřebovat svatbu, rozvod, narození dítěte, pohřeb, konec konců. Ale na pohřeb já si sobě nikoho zvát nebudu přes. Narození dítěte. Snad o to už se někdo postará. Předporodní rituál, poporodní. A to máme všechno odbytý, já chci meditaci, já chci takový bután tady hodinu od Prahy. Ale ono je toho tady tolik. To... Ale já chci kněžku. A proč no, kněžku? No a proč by, když je to kněžka, no tak... Kněžka dělá ceremonie. No tak mi udělá ceremonii. No, a čeho? Udělej mi, kurva, ceremonii. No. A jaký problém? Je to kněžka, řekne to, víš, že jo? A teď se má zeptat, chceš to s ohněm, nebo... A já řeknu, to je jedno, nějak to udělej, ať tu nesedíme jak dva hňupy, no. Jako upřímně. Ať mám z toho ten zážitek. V České republice je toho taková spousta. Nevím o tom a chci kněžku. No, tak já se můžu obrátit tak, na tu vaši... Tak, existuje databáze. No. Můžete jim zkusit poslat mail. A uvidíte, co vám mailovat, odpoví. No to musíte udělat nějakou objednávka, snahu. Jako... Ano, no musíte říct, jako, že jo. Na co? Jak, no, když to říkám. Jak jsi já standardní. Nemám čas. Ale já, dobře, tak ne vy, tak nějaká mladší, to je jedno. Ale prostě já chci meditativní večer. Víte co, já myslím, že by vám spíš prospěl nějaký chlap. Ne. Velkým šamanským bubnem. Lilia Kounc-Noutinová.